Kamarádi, dnes došel rok, co jsem tady. Mám vyslouženo. Proto jsem tady, Petře. Byl jsem s tebou spokojen. Tady máš měšec. Kdykoliv řekneš sip pytlíčku, vysype ti tolik dukátů, kolik budeš chtít. Děkuju. Mockrát děkuju. Myslel jsem, že u nás zůstaneš. Tam nahoře ti tak dobře nebude. Lidé se tě budou bát, protože ses celý rok nemil, nestříhal si z vlasy, vousy, nechty. Na mou věru, na to jsem nepomyslel. Ale voda a nůžky všechno spraví. Od té černoty si nepomůžeš. Kdyby se tě ale lidé ptali, kdo jsi, řekni, že jsi čertův švagr. A nebudeš lhát. Já jen, kdybych teď mohl... Já vím. Kde je? Viděl jsi přece. U loupežníků. Ale jak ji najdu? Ani se nenaděješ a budeš u ní. Ale teď už se chystej na cestu. A měj se dobře. Vy taky, kamarádi, vy taky. Kdyby se ti na světě nelíbilo. Proč to k nám? Tady máš na pama. Aloho.